váš postup. Tohle seš chlápem. To je váš postup. Hele. Hej, co si pojď? Chceš dostat ten trošku? Tak, pojď. Dobrý, já si co? Jdeme na policii, teda. No dobrý, já si to sebou rád dám. Takže, vaše jméno. Jsou čtyři. Ale já ti napálím po Česku. Budete na policii. Vaše jméno můžete... Ale akorát jdám na trošku, vole. Můžete to urychlit. Au! To víš, že jo. Pašku! Hyeny, na tady nemáte co dělat, máte tady průkaz. Jestli chce nějaký novinářce mít, bude přes moji mrtvolu, jo? Ale já nechci nikomu ublížit, můžete mě ušlapat klidně. Máte žlutý, nemáte co se dělat. Nechte ty lidi na pokoj, proboha.